Radka vypadá jak Shrek, tyjo. Ale no tak. Já jsem asi trošku nadžiganej. Trošku? Detroit, nehodíš držku z těch schodů, tyjo. Se podívej, jak chodím já. Ty krám, to je party. Jo, kvefik už je na mé úrovni na tom. Jo, u mě je pařba těžká, tyjo. Já se jdu dolů vyblit do sprchy. Ježišmarja. Kde? Party hard, party hrát. Ukulele, ahoj. Inventář, dám si tady. Dívej se, počkej, já si tady. Uj, ovoce. Si tady zapálím, mám hodím tady cigáro na zem. Hele, mám cigáro a doutník zároveň, tyjo. Tak se to dělá. Tady je doutník v téhle hře? Cože? Tak já mám, ne, takový nějaký doutník. Inventář, snacks, smokes, mám jenom tak cigo. Fakt, já, že ti to nevadí, kdo letuje, to je u tebe. Nasejmi mi to, nehaš to na zem hlavně. Ježíš, já tady vyhodil flašku, tyjo, tady cigára se neválej po zemi, tyjo, flašky, tyjo. Ještě tady chybí ty. No, tady uprostřed na stolku, pornáče, no tady je to všechno nejlepší. Já jsem takový profesionál, že jsem schopný hulit přes tu masku. Jo, počkej, už ne, ona už je tady. Přátelé, připravte se. Ukaž. Připravte si prachy, je, už je tady. Ne. Počkej, peníze jsou tady někde? Jak vyhodím prachy? To nevím. A tak mohlo by to jít. Voice chat? Ne. Přišla na spáčku, tyjo. Jo, tady je banda. Jo, hledám, jak se házejí prachy, ale nemůžu to najít. No to se napije, no, tyjo. Tak lumpu si zabral, jdem pryč, tyjo. Tak tentokrát si prohodíme, já se připravím na Mixer Challenge. Dáš si Mixer Challenge, jo? Já si tady ten tvůj organic, fuj. Non-fat, non-gluten bullshit. Fuj. Hej, mi tam klopí panáky, tyjo. Ještě, počkejte, tyjo. Já si tady moc rád sednu. Jeden za druhý. To je moc. Ta židla tady jenom jedna, kolem ní všichni se dají. Jsi tam velebil, tyjo. To do fronty. Co to tady je? Počkej, kdo, tady se stojí fronta, uhni. Co to tady je? Co se, někde, ne? Co se to tady děje? Hacknu ti ledničku. Takže teďka, princip je takový, kdo je runner, kdo je v osobáku, tak musí dojet do cíle. První. A my, co jsme v těch nakladácích, tak musíme té protější barvě, ne té barvě, co jsme my, ostatním barvám, zabrání tomu, aby prostě projeli tím cílem. Takže Radko, ty musíš dojet. Ty musíš dojet do cíle a ostatní tě budou bourat, ti nákladňáci tady. Takže z toho si nic nedělej. To pochopíš za chviličku. Že jsi čekal celou dobu, nechal spravit úplně všechno, jenom mě si tě vzal. Jo, Dominiku, pojeď. Odej trole, nechvímej. Já už dymím. Jo, to je... Bacha, buchne. To s ní zedělej. Pojďte pryč, buchněm. Hele, růžovej. Počkej, růžovej chce projet, Ziki chce projet, zastavte ho. Do vody, ne! Do vody, jo, jo. Ne, do vody ne, to uhasíte oheň. Nie. Ty vole, růžovej. Jde, počkej, kdo projel, Ziki projel. Rychle, vemte ho. Ten klíčku je. A tam vám ještě neujede. Tady se ještě lowrider pořádně nerozjede. Ty vás netrefil. Ty žvágo. Kam letěl? Ježíš, Ziki to vyhraje, bacha. Pojďte rychle toho dopředu. Blokeři. Zase po cestě. Jo, to si člověk zvykne. Co to? Bum. Ona má nějakýho halka, ne auto. Halka. Ne, nějaký halk. Jděte
Já to přepávám, mě už je to taky jedno. Detro, to jsi měl projet, ty jsi taky ty vína. Jo, to jsi měl projet, vůbec tam nestojí 4 lidi, co na tebe čekají. Ty vole, zelenej, no. Radko, někam jedeš? To. Červená to projela. On to projel červený, jak to projel? To máte po prdeli. Červený to vyhraje, rychle vyblokuj. Jej, doleva, doleva to ven. Doprava to ber. Vyblokuj ho, vyblokuj ho. Ty vole, strom. Yes. On to dal. Je. Jak to mohl projet, what the fuck? Nechápu to. Pěkně. Jeď, já ho tady. Snažím se. Mám takový červený problém, jak se dá. Pojď dobrý, já tě tady vyrovnám. Jo, to jsem vyrovnal. To jsem vyrovnal, že? Radka jede. Jedem, mě. Radka, počkej. A já jsem hrozně takové slunky hovado a projedu to tudma. Bum. Pojď, Detro. Jo. Kam se spíš? Ziki, bacha na Zikiho. Zelený. Koukujem je tu zelený poker, to nedám. Čau, Dito. Rozej to do mě. Čau. Jak ti kadě jdu? Ty krávo, ono... Ne. Já tam zůstal. A to je stih. Ne. To jako hodně brzy si to ukázal. Dobrý, pohoda. Prej dobrý, pohoda. Tady jsou ty blokovací spoty úplně šílený. Dominiku, jeď! Ty vole, já tě boostnu. Zase vám ujíždí, hoši. Radko si šel zaplovat, nějaký to vzal. Ježišmarja. Tak to bylo mil. Aha, Detro, tak pojď. Kobovič, já tě vidím. Grole, pojď. Jo, to bylo v plánu jak svině. Pojď to poranžovím teďka. Vůbec. Komoviči už ti nikdy nedám hostat, jo. Jestli tady ho drbneš. To si dobře, jak ho nechám. Karma. Ne, jeď, že si dělám prdel. No, tak moment. Já jsem se sekl. Are you fucking kidding? Me, no. Čau, kam jedete? Počkej, Radka nenápadně dopředu. Ne. Zatím mám pod kontrolou. On ti vysekal vlastní, tyjo. Komoviči, jo, tak... kompováč, jeď. Detro. Sorry, Detro. Ne, v pohodě, já žiju. Dobrý, jeď. Nerozbitný cedule. Zelený, bacha, zelený jede. Já přesně tak, bacha. Zelenej jede. Jasně, blokujte toho druhýho, když vám ujde. Zelenej, pojď po zeleným. Rychle, ona mu jede, rychle. Už ho nemáte, už musíme, vyhrála. Musíme to stihnout, rychle, musíme jít to stihnout. To dáte. Ani za nic. Nedáte ma, nie. Díky moc za follow, díky. Moc díky za follow. A to dáte. Jo, mostek, na tom se může vysakat ještě, jakože hodně. Tyjo, pojď, Radko. Jdem. Pojď, ty jo, najde ale rychle jako prase. Jen tak po cestě. Ona se rozbila. Ale prosím tě. Dominiku, teď je to na nás. Jedu. To nedáš, ty určitě ne, protože to... Jede vám tam růžová. Je na střeše. Jede vám tam růžová. Já ji podržím, neboj. Počkej, bacha, ona to dá. Ty jo, ona to dala. Ne. Ježíš, vy jste slabý. Ty krása. Tak hoši, dostali jste slušnej rekt od holky. Nás vyndala, tak víte, po kom máte jít. Ventrile, moc díky za follow, díky. Ty krása, ta nás vyndala. Hej, prostě teď to vyhraje oranžová, je to furt. Já si musím věřit. Tady není důležité právě na startu, jak člověk jede na startu. Klidně z posledního místa. Tady není konci. Ten konec musíš ohaluzovat a seš v klidu. Black Panther je taky moc díky za follow, díky fakt všem. Nitro je doprava, já taky. Já jsem jak Gandalf, prostě neprojde. To auto se ani nevyhrá bez toho. Domí, kam jedeš, ty. Jeď! Domí, to dáš? No nemůžu. Musím vyhrát. Počkej, já tě tady trošku... Tě tady trošku zmasíruji. Já tam dovleču. Ona couvá, ona rád, dívej se, Radka, ne, ona couvá, to vypadalo, že couvá.
ona je zase vepředu, bacha na to, ona je hrozně nebezpečná. A má dobrýho blokera, ty. Ne. Nejsem úplně poslední. Zavřem to, pojďte, zablokujem to tady. Dáme tady blokádu. Čo, dík. Ne? Díky. Znova. Bacha, už jede, bacha, už jede. Ne. Joši, co děláš? Dostanu. Ne, nedostanu. Já to projedu, nech. Už jede, bacha, růžovej. Už jde růžovej, bacha. Zablokujte růžovýho, nepustte ho dál vůbec. Blokujeme. Nepustte vůbec. No, blokujte růžovýho. Růžovýho musíte, růžový nesmí projít. Už jede, červený už projíždí, bacha, už červený projíždí. Červený nech tebe. Už projíždí růžovej, bacha, už projíždí. Zelený, tady šup. To je ono. Jdem. Mě strčíš dolů a jeď. Zelený. Oranžový. Detrum, získal jsem ti část, jo. No, dobrý, díky. Ty kráso. Já jsem to přepálal. Toto je úplně epický vždycky, když to přepláváš, když chápu, co v tom Tomáš vidí. Sakra, Detrowe, je to na tobě. No, ty já mám Gošiho za prdeli, ale věřím, to je ještě věřím. Já ne. Já ti věřím jak nikdo. Jak nikdo, no tak asi ani jak já to. Goši, jsem na rovince. Goši, si se dotkneš, už tě nikdy nehostnu. Tak ale ty máš dobré strategie na to. Jo. Tady je nových lidí, tady je spousta nových lidí, to je úžasný. Jo, no. Doufám, že se vám bude stream líbit. Tak hádejte, kdo je u mostku. Že budete chodit no. I nadále. Hej, teďka to je na tobě, teďka Detrou. Ty krásu. Teďka už úplně, už zakonču, jakože. Detrou je to na tobě. Co jsi udělal, Detrou? Ty jsi hlavně. Nic. Jedou po mně 4 blokeři, jako všichni. Tam tě nebyli, ty jsi vysekal sám. Jo, jeden, ale to vůbec nevadí. Já ti prostě dotlačím do cíle, hotovo. Dobrý, končím. Jo, dej to. Kámo, dej to. Jo. Ne. Dobře, Detro. Oh, můj bože. Ne. Dobrá práce. Pěkně. To je prostě úžasný mod tady ten. Toto, tady jediný, co má, tak to vyrovnal jak pán. Ale tak ten má snad každej na stovce, jako. Já tu nejsem. Necho. jak letěl. Rádko, tak to bylo pěkně hnusný, ale úplně. Sorry. Jak letěl, Ziky. Já jsem se zase jako střevě a nevidím vůbec nic. Tě, co je? Nějaký agresivní kobuliči. Ne. Ne, já jsem si tady zahrval. Růžová, ty. Ne, růžovou nechci. Rádko, já se svezu na střeše, jo. To můžu, ty krása. Bože. Jak se tady točí? Litrové, počkej na mě. Počkej na mě. Já teďka nemůžu, já tady vidím tyho grole, ale to nesmíš, jakože znásilnění přímé přenosu se nesmí. Můžeš jet, ty radši pojď. Já jsem v klidu. Já tě busnu. Jo, jenom busty. To byl bus do vody skoro. To byl skoro bus do vody, pryč. Tak tady máme trošku problém, tohle je barikáda. Nemám problém. Vědu přímo do ní, nějak mě to vyšlo. Já tam prostě protlačím, hotovo. Ty Dominiku, vyprstí to. Prostě jo, hoši, jako tam dotlačíme, jo, ale ne do vody, ale... Uvidíme se v Mexiku. Prostě see you next time. červený, bacha. Mě si nevšimejte, já to nevšim. Zavřeme to tady, bacha, růžovej. Růžovej, bacha. Ne. Bacha to růžovýho tady. Oranžovej. Vůbec. Užívám oranžový, vám to nevadí. Neužij, ne, toho si nevšímejte vůbec. Oni se vždycky nechají zabavit, oni jsou hrozně to. No. Jo, ale kdo to vždycky úplně odkecává a já se to projíždím tou vodou. Jak ty seši. Kámo, v klidu si tam dojeď, jo, je to doma. Easy. Dobře, ne. Jaj, dobrá prácička. A ty si mi nevěřil, že jsem dobrý runner, jo. To nejsi. A Tukane, ahoj, zdravím tě, čau. Já nevím, kam jdete. Bacha. Kvefík to vyhrál, tyjo, Kvefík to má. Kvefík se teďka urval, jo.
Ve fixe. A nebo jestli ho nedosekám já. Ne, on se vysekal. Ty kráso. Tak já jsem si proletěl. Já jsem ho pořešil trochu. Malinko. Trošku. Nepatrně. Ještě ho pořeším tady, kvefíčka. No. Ne, on tam projel. Jak tam... Kdo tam projel? Grole. Teď se. Kde se to třeba po výhře netočí? Jak jako? No, jako runner a... Jo, to by mohlo, že? Automaticky to prohazovat. Takový je to... Jo, to by sakra mohlo, protože... To by mohlo, to... Runner, blocker by je docela větší zábava než runner. Je, blocker je lepší, no. You are on team with Groldir. Já jsem spíš proti Grolovi, než s Grolem, tě. Jsi vlk samotář. Pojď, tě tam prohrnu, tě tam prohrnu, kámo. Já se tak proletím, jestli nevšimejte. Já jsem tě nabustil, kámo. No a viděl jsi, jak jsem to tam zandal botu. Ty jsi Magor, proč kličkuješ, já jsem tě chtěl nabustit a ty zrovna zahneš, tě. Protože se bojím tady těch dvou. Wop, wop. Pojď boosty. Jo, dík to, runner nějaký mi dal boosta. Ježišmarja, co toto je. Detro, toto je pojď. Úplnej Carmageddon. No, menšího boostat, jo? Jo, dobrej. Přesně. Tyjo, tam někdo drtí ty klávesnici, tyjo. Jo, hej, tam někdo úplně drtí klávesnici, tyjo. Tak. Dobrý, pojď, já tady já jenom. Vepředu je růžová zelená už. Aha, oni jsou vepředu, pojďme. Jdem po něm, nebo to je růžové. Jo, bacha, ty auta se tady hrozně protáčí, úplně všude. Kvefíku! Tady dostaneš smyk, ani nevíš, že můžeš. Tady dostaneš smyky na rovině. Tyjo, kvefík to bude po pláži, on nějaká, tyjo. Jo, on je plážová. Plážová mrcha. Pořádnej bíč. Bič. Tady to se mi nelíbí, tady jsem tyjo, ve špatné pozici, ale dobrý, použiju ho jako... Jak kráso. Easy, tyjo. Si vytvořím tady cestu. Já jsem si právě taky vytvořil cestu přes něčí zahrad. Jo, čau, kámo. Jo, ještě ne, NPC. Ano, v1.naser.si, to je naše TS-ko. Níle, ahoj, čau. Ahoj, já to dojedu. Jenom nepustějte zelenou. Stará garda, už se tady schází, tě. Stará garda. Já blokuju všechny, tyjo. Blokery, runnery, tyjo. Jo, mě úplně všechno. Úplně všechny. Úplně všechny, jo, i NPCčka už blokoval, jsem ho viděl. Jak tam ty krásný podpady, já už blokoval. Hej, to vypadá, kdyby tam měl nějakou plastový kerímek a muchlal ho tam u mikrofonu. Jo, ale tam hází klávesnicí po pokoji. Tak pokud, že to je co udělá, tyjo. Tyjo. Tak klávesnice stezka, ty to slyšíš. Klávesnice stezka, ta vydrží všechno. Myslíš, že tě nevidím, nebo co? Myslíš, že tě nevidím, koší, nebo jako co? A zase ta oranžová. Prosím tě. Tyjo, bacha, projel tady hajemi. Marku, ahoj, vítej. Hej, Detrou, já ti věřím. No, já sobě ne. Slyšet svůj hlas, to je úplně nechci. Otrape, opomaž se, otrape! Aha, to nejde. Juchu. Zelený, bacha, jde po tobě ještě zelený, jo? Ten tam ještě může nedělat paseku. Otrap už je, ten se vysekal. Jo, dobře ty. Žádná paseka. Dobře ty. Asi to, že jsem vždycky v každém kole byl poslední, tam mě něco zanechalo. Počkej, zajděte kdo na TS-ko, já řeknu další barvu a zjistíte, kdo říká. Tak to, jo, to vyhrál Kvefík. Už to vím. Růžový to vyhráli, no. No, překvapivě. Ne. Ne. Červený idiot, tak jsem. Hej, nenávidím začínat poslední čas. Tak to je prohrnulý. Kámo, jeď. Zelený jede. No, tak dík to. Kámo, já tě otočím. Počkej, sorry. A, dívej se, na čem jsem zaseklej. Dobrý, posunu tě, pojď. No, dobrý. Jeď. Dobré, to ještě máme. Pojď, pojedeme spolu, pojď, jedeme. Jedeme spolu, neblokuj, jenom mi dávej boosty. Ty krásu, jo, já jsi tebe jsi najel. Jsi svist, jasný. Jo, taxík za 5 doláčou. Ne, je problém. Wow.
A pupkoune, ahoj, ahoj, tobě taky. Já ti boostu, chceš? Ty kras, jak to rozhodil. Boosta o skálu. A Detrowe, já ti věřím. Ten já zas, ne. Ten zas muchlá tu klávesnici. Detrowe, já tě boostu, já tě boostu! No tak dík, jo, přímo do skály, ze skály. Juhu! Čau. Sakra, sorry. Počkej, ne, v klidu. Dívej se. Tam to umíš. Jo, pohát. Tady vyjedeš, dívej se. Jo, ani jo, bacha, tady projíždějí, než. Projíždějí vám všichni, vám. To je jako muchlá tu klávesnici, vole. Ej, on tam má kelímek prostě, tyhle a muchlá to. Ej, kdo to tam má tu klávesnici, přiznejte se. A bylo ticho. Pozor, kelímek. Grole, bojím se, že tohle kolo nevyhraje, musíte zablokovat růžovou. No, růžová dojela právě. Růžovou musíš úplně s... Jo, vybouchni ho, to je úplně jedno, co uděláš. To by spíš trápila ta červená tam. Ne, červená ne. Červená ještě nevyhrála. Kvefíček, jo? Požmoulaný, no, kvefík to tam chce. Kvefík to tam napadal. Kvefíku, někam jedeš? Kvefíku, někam jedeš? Ne, ale červený jede pryč. Teď jsem dostal dobrý hit od svého. Jo, já jsem dostal teďka pěkný obloka, ale nevím od koho. Já ty jména nepřečtu. Ty, jak to projel? To nechápu, když jsem ho vyblokoval. Jak to projel? Goši, jak jsi to projel? Cheater! Já to prověřím. Já to prověřím. Ty krása, to je rychlá zběsilé hadra. Písmiky tady. Tak děkuju. Goši, kam jdeš? Ahoj, zase se potkáváme. Čau. Ne? Tak tohle nejhnusnější pocit. To věřím, tyjo. 4 blokyři za prdeli a všichni jdou po tobě. Goši. Počkej, hajej mi. Ne, Kvefík je vzadu, je to dobrý. Hajej mi je tady. Pojď Radko, sejmi ho. Já ti sejmu zatím tvýho, jo? To se vyplatí. No, Kvefíku, co to máš za... Need for speed. To je aerodynamika. To je aerodynamics bullshit. No, o, počkej, on mě projel. Bacha, růžová. On mě projel. On mě projel, to je zázrak. Ne, on to vyhraje teďka, ale. No, on to vyhraje. Pak já hořím. Teďka to vyhraje. Kdo hoří? Doufám, že hoří Kvefík. Ne, jo, já jsem taky, takový pomačkanej divně. Kvefíku. Vefíku, musí to přijít, neboj se, nebude to bolet. No bude, ale jenom málo. To ti taky řeknou před trhání osmičkama, neboj, nebude to bolet. Nevěřím ani zatkali, že? Jo, no asi tak. Jo, pojď. Zase? Tak moje bárka dojela. Moje bárka dojela. Vefíku, nikam nepojedeme, jo? Budeme tady stát, počkáme na ostatní, jo? Není to fér. Jo, přesně tak to vůbec. Detrowe, jeď! Já se snažím! Já dostal smek, ty vole! Trev ho můj, trev ho, prosím. Otrapeného! Zříti, otrape. Já si zaskákal s tím autem pěkně. Goši, zapomeň na to, že pojedeš dopředu. Ten turista, on se jmul turistu, pane bože. Vyhráli jsme, Jak to, že jsme nevyhráli? Kvefík. Fluffy, ahoj. Kvefík vyhrál. Tak, počkej, Kvefíku. Jinak teda, kdo ještě nejste ve Steamové skupině, tak se tam můžete přidat. Už je nás tam docela hodně. User left your channel. User joined your channel. RIP. Ježiš, to jsou tady ty hrozně auta. Ale Tome, my máme... Jak ti fungoval ten rast?
Máme Peugeoty. Peugeoty? To není, jo, tady tu mapu mám rád, ale jenom jako bloker, jako runner fakt ne. Jako runner je to na ránu, no. Hlavně ten rozjezd, ten je úplně... Rybou už má dobrýho Peugeota, tyjo. Peugeot? To... Dobrý. Kdo chceš boosty? Ne. Počkej, jdi trochu na bok. Já ti to tu trochu vyřeším. Jo, pojď, já po chodníku. Tak, máš to volno. No, já už jsem se tady uvolnil až, dobře. Už mě tady hájem uvolnil, dobrý. Jo, dobře, hoši, ještě někdo červená, si do mě nečukl. Červená, červená. Ryc červenou. No nic, silnice jsou hrozný. Odstraňte nebezpečí z našich silnic. Jezděte po chodníku. Jo. Přesně tak. Jo, jasně to jméno, já to potom budu hrát, až to bude trošku takový klidnější, tak to budu hrát. Mám to v plánu natáčet ještě s Martinem, se kterým jsem začínal vůbec tvořit nějaký videa a vůbec na YouTube něco točit. Takže můžeš se mě přijít k nám, Tome. Jo, díky za boost, ten byl dobrý. Ten byl výborný. Díky za boosta. Tyjo, tady se všichni rozbíjej, tyjo. Jo, a Grol to prostě projíždí. Jo, já jdu na pána, tyjo. Sice je to trochu vykřivený všechno. Jo, mě taky vždycky promačkají trochu plechy, jo. Ale... Trochu promasírovaná karoserie. Au! Já říkám, že pojede dál. To je růžová? Růžová, bacha, ziky. Zelená jde dolů. Krásně. Co bude ještě kromě GTAčka, uvidíme. Ale portál jasně, portál s Tomášem nemá konkurenci, tyjo. Ups. Vždycky. Ups. Tam jedete můžu, počkej, tady už se ani nejede. Au, Goši. Jo, Goši, pěď do prčic. Já jdu po červené. Červená steka proletí, tyjo. Ty, a mě už to auto je úplně to auto je úplně v háji. To čau zelená. Ups. Červený, jo, ten se nedostane ani k misi teďka. Ne. Dobrý, on vyblokoval vlastního. Já jsem poslední. Tam mám jít. Mohika. To nevadí. Máš to na mapě. Já jsem nastavil hard block, jo. Jo, Goši tady paní mě rozčiluje. Mě se líbí, jak mě fakuje. A Cersei. Jo. Potřeba je fakovat. Ups, cecky. Tady to je pej krutý. Zelená. Kajak. Dostal, tak to bylo pěkně přihraný, jo. Můj oranžový kajak. Já a můj oranžový kajak. Jo, pane, jak mi bylo, já tady z toho mám kajak, vole. Máš z toho kajak. A nebo. Zelená, hunt for zelená, dělejte lidi. Takhle se nepouští dopředu, jo. Haha. Zelenou. Jak kdyby to byla červená. Vem ten kamion a rozšmelcuju to tady všechno, ty. Jo, my se hrajeme trochu mimo mapu, to je dobrý. Já nevím, kde je mapa. To je nový level. Ale... ukazuje česky. Neboj, červená jde dolů. No co jde? Ty pojď kleště. Jo. Ty vole, tak to jsou moc rozbitý kleště. To nebylo úplně ideální. Ale tak nebylo to ani hrozný. Ty vole. Yes. Podstavil jsem je trošičku. Jo, já docela dost. Růžová. Končí. Myslíš? Ne, ty končíš to. Ten končí, bude do mě. Já jsem málem vykončil růžovou teďka, sakra. A moc děkuji Plechovkáčovi za donate, který mi dal auto do téhle z té hry. Zmačkanou plechovku. Co
Kdybys viděla moje auto, ty jo, ty úplně vykřivený. Jo, a já taky jezdím, já vždycky říkám, že mi z toho dělají takový trochu jiný model, ty jo. Chudák zelená. To je žena, taky sorry, nechce. Sorry, ale tady se nikam nejede. Poši mi vrací ten jeho teleport, vole. Zelená, jo, ani za nic. Hodiny jak si. Ebola potvrzená. Nejede nikam. Nevěř. Jo, to auto mám i v reálu, takhle stejně to vypadá. To netrefil jeden hit. Ružová to vyhrála. To grole, ty seš mi ale špatný runner. No já říkám, že jo. To jsem no, já taky, takže to od toho není potřeba slibovat. Ono je to olaku docela dost. Yeah. Tady už to známe. Jo, tady to je, tady je ono, tyjo. Tady si nikdo nezajezdí. Bomba, cecky. Tady někoho vyčekuješ a už končí. Ružo? Ještě ne, jsem Ružovej projel. Ne, to ty jsi takový parchant. Já jsem hlavně kus vola. Červená. Where are you going? Pane, neměl jsi střechu? Ne, pando, to bylo předtím už. Yes. Kam jedeš, Hajemi? Joši, máme plán. Aha, Befiku, díky Hajemi, ještě jsi mi řekl, ještě jsi mě navedl Hajemi, jak bych zabloudil. Aha, tady neprojede nikdo, tyjo, tady neprojede nikdo, to je Mordor, tady toto. Tady je Mordor. Ne, tady vážně jako. Kdo tím projede, tak gratuluju. Komu bouchne dřív auto? Dáme si co to tady je, prvoha? Bacha. Zeky nejde nikam. Drž to, kámo, drž to! Pojištěný, grole, jeď! Drž to! Jeď! Ne! Ježiš, mojo. Grafiku, běž na to. Ne, zůstaň. Zůstaň tady. Ne. Jo? Jo, veš. Bože. Grole, jako vážně, teďka musím tu tomu prdel pohánět tady do toho kopce. Dobrý, ne, hlavně mi nedrbej teďka. Ne, takový čel nějak. O co ti jako jde? Co mi strkáš do grola? Co strkáš do grola? Hashtag runner povinnost. Ne! Ježiš, mané, jeď. Dobrý, díky. A sakra, če... Tyjo, Goši. Ne, tyjo, kde je toto? Zelená. Končí. Mě to nejede. Oho, tak to bude. Mě to nejede, mě předjíždějí i další runneři tady. Mě to fakt už nejede, ty. To nejede, ty taky jsem dáš úplně všechno, každou stěnu. Že jsem neviděl stěnu, ze kterou jsi nedal pusu, ty. No, tak to byl pěkný boost. Ružová mi má poděkovat, ty. Ale kdo má nějaký nový auto? Jo, mám. Refiku, pojď, jedem. Tady to nemám rád, tady jsou ty zlý sloupy. Au, jo, jsou a hodně zlý. Jde dojít tu druhou a úplně jeden rekt tyjo, po studenu. Dobře. Takhle to já rád. Co to bylo? Já vůbec nevím kam oni pojedou. Uvidíme se tam. Když by teďka jela tramvaj. Jede grol. Ne, Ziky, tyjo, ty s ním nikam nepojedeš, sorry. Pojď, grole, jeď. Tě... Neeeee! Tak ty jsi to docela jakože... Ty, já jsem zaparkoval. Dojebal, doslova, tyjo. Rybou? Ne, nikam. Tady na benzinku jedem. Jenže ten první grol nechce, ale chce kůži dát a začne svůj motor mocně turovat. Co je? Ne, tyjo, vůbec. Zikry! Tady někdo jede na kole, bacha, tyjo, ten ujíždí, tyjo, ten co? Někam jedeme, Zikry? Někam jedeme? Dneska nikam, tyjo. Dneska nic nebude. Pěkně. A teďka čekujme už jen, tyjo.
Ne, růžová. Cože, kdo? Ty jo. Co to bylo? Kdo to byl? What? Ok, přiznajte se, vážně. Radka. Yeah. Dobrá práce, dobrá práce. Tady se to zastavil o kamion. Do Grole jeď, máš tak 2 km až 3 km náskok. Jede Grol. Jede Grol. Po silnici, jede. Bacha, máš za svou kufíka. Ale ten to dlouho nevydrží. Toho mám na háku. Ne, toho jsem teďka sundal. Jeď. Píči, čas ryby. Ty hadí kuráku. Hele, stejně Grol ten dřív nebo později někam narve, takže... Není se co kam to? No, on se tady vyseká. Jeď. Ty jsi takovej blbec! Ty jsi takovej kreten! Vidíš, jak ti dám jaký boosta, jedeš. Ty jsi takovej debil, to není možný. Já jedu celou v pohodě a mě vyseká z můj, tyjo. Prvního místa. Dej si facku. Tak to by si zase kecal. Ani jednou jsem, ani jsem jednou se neboural. Lidi jsou mi, svědkem, tyjo, tady. A on mě, on jediný mě tady vítal. To je v klidu, to je riziko povolání. Au. Ziki, kampák. Počkej, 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 Bacha, počkej. Bacha, máš za sebou už tam má... Ve fíku jeď a prvního, pojď. No, oni jsou všichni první a všichni jsou poslední, jak to tak vidím. Oh. Vítající Radka. Jeď. Tlačí. Jo, vyblokujte si vlastně to. Jo, dobře. Zelená. Ani krok. Fízlové, do Číči. Dobrý den, pak neří Číči. Kam pak to spěcháte, co je Moskviče, nebo tak nějak? No, to, já bych sem z toho udělal Moskviče, tyjo. Tady už to mají všichni Moskviče, tyjo. Ježiš, ne, ne. Uihu. Já nenechám nikoho, tak ne, proč, všechny. Proč, já vždycky musím jít úplně do nějaké díry, tyjo. Tyjo, ty si od Tomáše moc neschytá, protože ty jsi jeho vždycky bloker. Tak se nemáš moc co učit, no. Tak. Kdyby jsi to nezmrvil na startu, tak jsem úplně v pohodě, ale... Jo. Já jsem tady nechtěně někoho boostnul. Neboj, blok. Dobrý, dík. Tak ten byl ale profesionální, jo, skoro. Skoro. Neboj, jo, jedna lítající Radka. Hej, tak... Nice. Růžová. Tak za to dostaneš teďka ještě víc tady dole. Oh. Ježišmarja. A dopalem. Já jsem vyblokoval blokera, boží. Já jsem odblokoval blokera. Červený bloker. Já blokuju jak blokera, tak ranera zaraz, ty, tak se tak dívám na to. Jo, jeď, pěkně. Červenému blokerovi zbřel motor. Ne, já jsem vůbec, jo. To Grole, bacha, musíš zablokovat aspoň růžovýho ranera. Bacha, růžový raner. Tak já po něm jedu. Co? Já jsem zapomněl, že tady jsou ležící sloupy třikrát tak pevnější, jak ty, co jsou stojí. Grafiku, ty jsi takový parchant. Ne, nevracej. Zastavil toho růžovýho, tak neřeknu. Já, červená, čekáme předu. Byl po cestě. Dando, ahoj, ahoj. A kdy bude další stream, sledujte Facebook a sledujte Steamovou skupinu, kde... A kde jsou informace o streamech vlastně, jo, když začnu streamovat, tak tam házím info. Sakra. Takže se tam přidejte a budete mít informace. Počkej, jedem, nemáme šanci, no. Jedem. Z Goši. Mě nezajímáš teďka, ale. Prokletý slouky. Co je, Grole? Ne, ty jsi trotl. Ne, tady máme ještě spoustu času na bloky. Ne. Neboj. Ty vole, to... Ne, neustál to, dobrý. Ne, sloupek. Tykli jsi to uhnu. Kamo. Co ty seš to za... Ty seš takový parchant.
Já jsem ti pomoct, nejdu tě sundou. Jo, to by vlastně ukradli, aha. Jo, vlastně jo, prende, už to chápu. Ale Goshi nejede, super. Goshi letí totiž. Goshi letí. Ale zelený bloker. Co tam zkouší blokovat, jo. Radko, sorry, já vím, že jsme byli spolu, jo. Ty jsi furt první. User joined your channel. Já nie. Ještě to pěkně zajeme. Kam pak? Sakra, to nerozhodilo. To je problém. To je problém. To by mohl být problém. Tyjo, vlastní bloker tě zabil, co? Já můžem vzít cizor, mě to nerozhodilo problém. Nevím, že já nepoznám růžovou od červený na dálku. Blbě leskne. Krupajzi, ahoj, ahoj. Díky za boost, já jsem potřeboval ty právě na Radku se dostat rychleji, tak díky za boost, zelený. Ani Radku pošlám. Jdeme do kleští, pojď. Jsem chtěl vyslat na pláž, ale... Aha, já jsem do kleští chtěl dostat už. Ale i tak se podívala hezky na pláž. A Whisper, ahoj, ahoj, jojo, Haste bude určitě, jestli ještě Endozia, tak ještě mám nějaký haste rozdělaný. A případně se na to mrknu, protože něco bych možná využil. Tak mě klidně to, tak mě klidně písni zprávu na Facebooku, pokud máš teda Facebook. Jeď tam, dělej, dojď tam, jeď. Jo, dobře. No, sorry. Já jsem ti chtěl podržet místo, ale... Bohužel. Je tady prohrnu. Počkej, já musím dopředu, tam je ten, pojďme na Hajemiho. Ne, Hajemi, ten je hodný kluk. Pro mě aktuálně teďka nejvíc, sorry, teďka aktuálně nejvíc na streamu, co je potřeba, tak je potřeba grafik, tyjo, někdo, kdo dělá grafiku. Tak toho teďka potřebuju úplně nejvíc. Kdo závodí sám nebo co? No já tady chystám blokovat, víš. Dobrý, tak projď, ne, projď to. To je ono, narvěte ho někam pryč. Bacha, červenej projíždí, nebo rušovej, nebo co to je. Tam ho. Ziki, já tě viděl. Jde. Jde, grale, sejmej ho, do vody ho hoď. Forzu 5 to bych dal, no, že tady na Xbox ne, ty až to projel. Jak jsi to projela, tyjo, to chceš ty, aha, jak jsi to projela, tyjo. Tak tohle... Ty jo, to není možný. Ona mi normálně podjede, tyjo, chápete to, tam stojí insurgent a ona ho podjede. Ninja. Jak? To bylo, hej. Uděláme kšeft, jo, tady budeš takhle stát. Dobře, to se mi líbí. A teďka udělám kšeft zájemným. Neho, chudáčka, teď on je růžovej. Ne.
červená projela. Ty trikle. Který nechytá. To je trochu ten písičko. Pěkně jsme ho uklidili, brole. Jo, oranžový. To je správný. Pěkně říkají, pěkně si ma zklamal. Červený je to na tebe. Ne. Když ho sundat do zatáčky. Ne, nesmíš, zatáč se ho nesmí stihnout. Dobře. Vydrž to, ještě chvilku. Dej mi ho, on udělá chybu. Šepetko, považ se. Šepetko, považ se. Sakra, on jsem dostal růžový, jak jsem dostal? Grolbody zpomalený, jo, sakra, já jsem ho boostnul. Goši, je to na tobě, to dáš. Z Pekingu, měj se hezky, dobrou, čau. Dobře, a je to naše. Máme to v kapse. Jeď hezky, jo, v klidu. Pacha zelený za tebou. Takže to tam musíš dát. Dej to tam, dobrý. Ne, dobrý, super, dobrá práce. Jsem dobrý bloker. Tam, že to auto bude vypadat stejně hezky jak Jerry. Snad jo. Hele, tady to si nepamatuju. To mi dělá do mýho kabria. Ten takový drift tady, zelený drift. Hej, ale to je úplně brutál. Jo, pamatuju, už asi vím, co tam. Jo, už vím, co tam. To je dobrá, to je dobrá mapa. To je super, docela. Červený to vyklopil. No, nevím, hoši, jestli se vám ta zkrátka za kolik vyplatila. Kde mám zelenou? Počkej, já musím potom růžovým tady nějaký rychlej, tyjo. Kdo to je? Ten růžovej. Kadyťáku, díky moc za hosta, díky. Růžová. Písíčka blbé. Tak drole, jestli seš teplý, tak tě nemám rád. Říkám, že tě nemám rád. A mě to nevadí. Ne jo, dobře, tak tady pobudeme chvilku spolu, jo? Tady do lesíka, tady zatáhnu a chvilku tady pobudem. Ty, já jsem ti pomohl, ale asi, že? Trošičku jenom, on se budu muset kousek vrátit. Počkej, jak to, jo, počkej, dobrý, ne, projeď to, já tě tady boostnu, sorry. Já tě boostnu nahoru. A projeď to tam dolů. Čup, jeď. Jeď, já to tady trochu, aha, tam je oranžovej, počkej, já tam skočím. Už jste mi pomačkali autíčko vyšší. Dobrý, jeď. To mi nelíbí. Já je tady pozdržím v té díře. Už to nezatáčí. A jasně, Kadyťáku, fakt díky moc. Ne, že mám zase. Mějte toho zeleného nahoře. Ne, už jdu po něm, v klidu, dobrý, berte ostatní, já si toho zeleného beru. Ne, to je on ten zelený. Díky, že to vůbec nejde do toho kopce, ono vlastně není na té. Ne, já to trošku ty jo, Radko, já beru toho zeleného beru, v klidu, jo, neboj se, nemusíš po něm jet, já ho beru. Určitě. Jo, já ho určitě vezmu.
Já tě bráním, ty ostatní zuby nechty. Ne! Jaké idiot. Já tě bráním tady, ty jo. Korbáčiku, ahoj, čau čau, rád tě vidím. Super. Já tě boostnu. Sorry, ježišmarja. Tak ten oranžový runner ze mě musí mít strašnou prdě teďka. Jako nechtějí vjet první do toho. Ne. Cpak. Au. Kdo mi tak poladil to auto? To pak se nám tady sek, já ti pomůžu. Jo, tady už někdo. Tady už jsem vás. Kam pak jedeš? Opsa. No a šup do díry. Máme pár těch díry v růžovu. Já tě, já tě boostnu, jo? Připrav se na boost za 3, 2, 1, teď. To byl zas nechtěný boost od dalšího blokera. Ten můj runner, sejmího, tomto růžového. Pojď, hajený. To díry ho narví. Ty krás. No, hodné, děkuji. Tady jsi to ví, tady jsi mohl jít rovně, Koši. Tam už jsi mohl vyjet rovně přímo. Ty ale dobře to chtěl říct krátkou. Ty jo, červený, bacha, červený, pojď sem honem, rychle pojď po něm. Po červeným, nahoru skočí tady. Po červeným, ten červený, sakra, a je to v háji, vyhráli červený. Vyhráli červený. Oh yeah. Dobrý, tyjo. Dobrá práce. Jo, napiš mi zprávu na Twitchi normálně, jakoby do zpráv. Jo, dobře, LK, jste fajn.